Ahoj, pokud vás zajímá, jak se snímá zvuk ve filmu, anebo jak funguje právě takovéto zařízení, pohodlně se usaďte. Právě začínáme. Nejdůležitější je zajisté mikrofon. V dnešní době již není problém vybrat si mikrofon přesně podle toho, co budeme nahrávat. V hraném filmu se nejčastěji používá tento směrový mikrofon. Dále potřebujeme mixážní pult. Můžeme se obejít i bez něj, ale pokud máte možnost, rozhodně mix použijte. A v neposlední řadě jsou to kvalitní sluchátka. Mikrofon zapojujeme zásadně do vypnutého mixu. Tímto konektorem zapojíme mikrofon do příslušného vstupu. Mix je rozdělen do několika částí. Pokud jsme připojili mikrofon do Input 1, nastavení budeme korigovat pomocí sloupce pod tímto vstupem. Hlasitost zvuku nastavíme pomocí mástrů. Pomocí kontrolních diod se ujistěte, že máte nastavenou správnou hlasitost. Diody nesmí vystoupit do červené oblasti. Teď je to správně. Tak jste to viděli, ale teď už mě neobtěžujte.